Tak já jsem tady proto, abych se něco naučil a abych si vyslechl myšlenky a nálady žen, což je pro mě velmi inspirativní. A ta akce je, myslím, super v tom, že nemá cenu nějak vykřikovat, že my jsme jako ženy perzekovány, ale tohle to jsou věci efektivního vedení, jako v každé firmě, tak vlastně to je taková firemní porada na chlapy, jak udělat to, aby ženy vydělávaly stejně jako chlapy. Tak v tom ohledu si myslím, že ten účel bude splněn dřív nebo později. Nejsem spokojen se svým platem. Já si svůj plat určuju sám a pokud bych měl jenom ten plat jako zdroj příjmu, tak bych si asi dal větší plat, ale vzhledem k tomu, že můj šéf je stát a já platím dost velké odvody za zaměstnance, tak jsem si ten plat stanovil takovej, abych nemusel zase platit moc velké odvody, takže já sám se svým platem spokojen nejsem, ale se svojí finanční situací spokojen jsem. Jak vnímáte pozici žen v dnešní dynamické době? Myslím, že to je extrémně náročná pozice, stejně tak jako extrémně náročná pozice je být muž v dnešní době. Trošku se stírají ty rozdíly, že ženy přestávají být ženami a muži muži, ale je to náročné pro nás, pro všechny. No. Jaké jsou podle vás nejdůležitější vlastnosti pro úspěch? Teď nemyslím jenom pro ženy, ale všeobecně. No, v prvé řadě je to asi nadšení nebo chuť, potom důslednost, což je strašně těžká věc, být důsledný a potom taky bojovnost a nevzdat se. Myslím, že jsou krásné české ženy, že ne všude máme tak hezké ženy, a říkají to i cizinci, tak vizuální stránka budíš tedy uzavřena. A potom myslím si, že české ženy mají v sobě rovnováhu toho, co třeba nabízí takový ten slovanský, dejme tomu, svět, nebo ne takový ten úplně západní svět, a toho, co nabízí taková ta tvrdá kapitalistická realita, že to nejsou prostě bezduché manažerské loutky, nebo pokud mluvíme teda o té práci, a zároveň to nejsou nějaké jenom strážkyně krbu, že se v nich snoubí vlastně to nejlepší z východu i ze západu. Tak já mám rozečtený asi 3 knížky v téhle chvíli. Jediná, která mě teď napadá rychle a která stojí v tomhle kontextu za zmínku, je knížka, kterou napsala žena. Nevím, jak se jmenuje, ale je to Japonka a ta knížka je o úklidu, o tom, jak se má uklízet. A je to strašně zajímavá knížka, nejenom z hlediska toho, jak si máte srovnat košile, ale i z hlediska, je tam vlastně taková analogie na firmu a vůbec na život. Takže to čtu.